Svět kvality a spolehlivosti je zastoupen pod značkou Citroën Select, prodej ojetých vozů se zárukou. Vítejte v Color Cars Drásov. Jsme spolehlivým partnerem pro nákup ojetého vozu. V programu Citroën Select nabízíme našim zákazníkům široký výběr prověřených ojetých vozidel. Vozy jsou rozděleny do dvou kategorií, kolekce Premium a kolekce Classic. Kolekce Premium poskytuje prověřená vozidla maximálně 2 roky stará s nájezdem do 60 000 km. Kolekce Classic nabízí maximálně 8 let stará vozidla do 180 000 najetých kilometrů. Každý vůz prochází důkladnou kontrolou v našem servisu a prodáváme pouze prověřená vozidla. Citroën Select nabízí jistotu kvality a bezpečnosti také díky kompletní servisní historii, ověření původu vozidla, záruce 12 měsíců s možností prodloužení, zvýhodněnému financování, příspěvku na asistenční služby nebo možnosti výkupu stávajícího vozidla proti účtem. Prodáváme osobní i užitkové vozy. Mezi našimi zákazníky jsou jak firmy, tak soukromé osoby, rodiny s dětmi, často také čerství majitelé řidičáku, kterým vybereme kvalitní a finančně dostupný vůz. Rádi i vám pomůžeme najít auto, které vyhovuje vám i vašim potřebám a vašemu stylu. Samozřejmostí jsou testovací jízdy. Přesvědčte se sami a zažijte jedinečný pocit jízdy s vozy z programu Citroën Select. Objevte kvalitu, spolehlivost a styl z Citroën Select. Vaše cesta začíná zde. Prověřené vozy si můžete pořídit u našich partnerů Citroën Select ve městech Brno, Drásov u Příbrami, Koťánky u Poděbrad, Kotojedy u Kroměříže, Olomouc, Ostrava, Uherské Hradiště, Zlín,